A do té doby, vlastně, než jsem tam s ním začala jakoby chodit cvičit, tak jsem se ho nebála. Ano. Jo, prostě, když mě nějaknul nebo něco, tak jsem ho odstřičala, prostě jsem to moc neřešila. Netykla krev, jo? Ne, to jasně. Většinou byly v modřiny, jo, jako, tak ale se víc ohnala. vakance, Jasně, jakoby. ano. No a tam byl pan cvičitel, který se jmenoval Paloušek, s kterým jsme jakoby cvičili. Vždycky to bylo ve skupině třech psů, ty psy se vždycky střídali, takže se jakoby měnili. No a když jsme byli jako relativně v tom výcviku, on jakoby rád cvičí celkem, jo? Takže jemu to nedělalo problém, jako to sední lehni, takže už jsme se dostali víceméně i k odložení. A prostě ten den, když jsme tam byli asi na 8. hodině nebo na 8. lekci, tak vlastně tam přišel pes, který se mu evidentně teda už zpočátku nelíbil, ale vlastně měli košíky, jakoby. No a vždycky bylo, něco se zacvičilo, pak bylo volno na nějaký ty průlesky a tak. No a když jsme šli cvičit jako to druhý kolo, tak vlastně ten cvičitel nechal tomu majiteli toho psa, to byl takový ten střední nějaký Stafford nebo něco takového, jako v té velikosti, sundaný košík, a já jsem mu teda říkala, že se mi to nelíbí, že vím, že Fox je agresivní prostě a že bude něco, že bych nerada. A on mi na to odpověděl, že štěstí přeje připraveným. No tak já už jsem to dál jako by nekomentovala v tu chvíli a cvičilo se odložení vlastně. S tím, že odložený byl ten Stafford a my s Foxem jsme měli v blízkosti procházet. Ano. Takže my jsme prošli, ale ušli jsme jenom metr, že Fox se takhle otočil, udělal na něj vr. A to stačilo, Stafford vystřelil, kousnul Foxe do nohy, nebo respektive já jsem mu takhle zvedla. Že? Jo. Takže mu trhnul mu jenom zadní nohu, naštěstí. Mm-hmm. Vlastně manžel byl venku, takže nějak prostě jsme jeli zpátky do Lovosic. A vy jste ho vyškubla jako tomu psovi, jako, jo? Jo. Vy jste ho zvedla, teď to vlastně tak. Jo, jsem ho vytrhla, jakoby nahoru, takže mu trhnul tu zadní nohu. Jo, a on pak ten Stafford už on neskákal po něm, nebo? To byl takový fofr, jo. On tam byl i ten cvičitel, ten majitel, já vlastně nevím, já jsem si všímala v tu chvíli ano. Jakoby Foxe. Jo. Takže jsme odjeli. S tím, že a to v tu dobu už jsme právě měli nacvičený obojek. Ano, jako ano. Odjeli jsme vlastně, jeli jsme hned k veterináři, ten mu to jakoby ošetřil. Byla to tržná rána, jako z obou stran toho stehna, že jo, asi zřejmě nějaká bolestivá pro něj. Ano. No tak jako celkem tohleto, byla jsem hodně na ně naštvaná, protože podle mýho názoru to bylo jako jednoznačně chyba toho jakoby cvičitele, že vůbec mu povolil, aby cvičil bez košíku vlastně na tom cvičáku. Ano. On ho znal jako Foxe, jo. Už jsme tam byli po 8, jo, takže on věděl, že prostě on na velký psi brkne, jako že vždycky si dovolí stejně, jako jo. No, to by jako všechno bylo v pohodě, já jsem jim tam volala, že se mi tam jako moc teďko už nechce a tohle. No asi za 4 dny prostě já jsem mu dávala obojek. Ano. A zřejmě, jak jsem ho předtím škubla nějak, no tak jak jsem zatáhla ten obojek, tak on po mně vystartoval, ale já. Strašně mě pokousalo ruku. Yeah. A od té doby prostě já mám nějaký takový blok a bojím se ho. Mm-hmm. Víceméně, takže se to vždycky, když se v podstatě jakoby nic neděje, jo, když s ním nepotřebuji žádným způsobem manipulovat, nic s ním dělat, tak on je mazlivý, hodný, všechno, to je v pořádku. Jo. Mm-hmm. Ale nedej bože, teď právě, když jsem vám potom psala, tak to je zhruba 3 týdny, co si rozříznul tlapku. A v ten moment nastal samozřejmě problém, že on se sice nechá u veterináře ošetřit. Ano. Ale vlastně potom, když jsem ho třeba ze ségrou, jsme mu chtěli převázat tu nohu, tak sice měl košík, ale strašně mě zeškrábal prostě a mě se zase... Jako napadal vás, jo? No, vás... kdyby neměl košík, by mě normálně sežral. Jasně, jo. Mm-hmm. A
Takže zase znova opakovaně prostě se mi to jakoby vrátilo. Jo. Jinak další problém, který je, že, a ten je jakoby obecnějšího charakteru v momentě, kdy se mu třeba šlápne na nohu nebo něco, on vyjede. Jasně. Okamžitě. Jo, takže... A chce pokousat, nebo to je jenom také buchnutí do nohy? Nebo... Kousne, právě že kousne. Kousne. Protože v létě my jsme vyšli před dům, my tam máme takovou předzahrádku a sousedi mají psa, který ho on celkem snáší. Je to takový něco, on je to mix, jo, je to takový lovečák, vyšší pes, ano. Hnědej, celkem se jakoby snáší docela dobře. No ale ona paní tam měla na návštěvě bratra s dalším velkým černým psem. No a já ho měla teda na vodítku, ale bez košíku, vylezli jsme před dům, oni ho jakoby obestoupili a v ten moment on se prostě leknul. A hrozně se mi zahryznul do nohy a bylo to... Vám tak... jako, jo? Jo, mě Ježíšku právě. Na křížku, jasně. No. Mm. Takže tím, že to byla ta noha, tak mě to vlastně, nechci říct, tak nevadilo, ale nebylo to tak hrozný, jasně. Jako ta ruka předtím, jo? Ano. Jenže on v ten moment, kdy se bojí, a nebo prostě má, ano. Tak reaguje tímhletím způsobem, že my teď, jo? My máme teda vnuka malýho, no, takže... Teď teda vlastně od té doby, teda takhle, když měl tu nohu teďko nemocnou, tak vlastně měl celou dobu, co byl doma, ano. Tak měl košík víceméně. Mm-hmm. Jo, jeden den jsem si vzal volnost práce, aby si to nerozlízal, aby jakoby to, tak měl košík a sundávala jsem ho jenom jakoby na jídlo a na pití. Ano. No a pak jsme hned začali cvičit, že začal teď vlastně těch, zhruba od té doby, co jsem vám psala a tak vlastně mám tady rukavice, protože jsem viděla to video, když jste tam Ichiho trénoval a nasazuju mu košík. Mm-hmm. Trošku mám, teď už je to trochu lepší, musím říct, jo, ale takovej furt ten podvědomý, jakoby se... Jasně. No, nevím, jak to říct, no, takový... To je respekt, no. Tak, no, ano. Jako do té doby, než mi tak zhryzal tu ruku, tak to celkem jako by šlo. Jasně. Jak říkám, tam je problém, jakoby, že my jsme vlastně dost takový limitovaný tím, co, kam ho vzít, kam ho nevzít, protože on v podstatě je takový dost... Jasně, všude nemůže prostě. No. Všude nemůže. Ano. Teď já třeba, my jsme předtím měli Akita Inu, jo. Velkýho psa, který byl ale hodnej. Ano, jo, ten byl naprosto bezproblémový, takže ten s náma běhal s kolem a tak dále. Jo, takže ten vůbec neměl, ten nebyl absolutně jakoby agresivní. No. Ale to je jenom, že to je takové... To je z léta. Tvrdě, to je ještě...